Oh my god, oni už jedou. Už mi vezou poklad, sexy holky. Tak dělejte. No, bacha, nenabouráte, ale ne moc blízko do pevniny. Už tam budete, kdo bude z vás první a vypadá to, že je to pan Mgro dřevo. Nebo spíš slečna paní, moje dřevo, moje kamení, iron, železo. A moje Goldie. Děkuji vám a zase můžete odjet. Bye bye. Zárek pár kličky, tady je Petráček a vítám vás u videa. Z Boom Beach, ano, rozhodl jsem se, že udělám první let's play na hru Boom Beach a tady ji máme. No a jako do čeho, co chci prvního, šetřil jsem si pro vás gemy, i když já jsem jich měl asi tak 300, ale už jsem utratil a mám 128 jenom. No a jinak půjdeme asi furt jenom útočit, dáme operaci, koukneme se, jestli už máme dostatečný, jo, jenom 33, dobře, potřebujeme 35 na operaci. No a začal jsem nějak zhuta, kámo, já jsem ani neřekl, co vlastně, proč to vlastně natáčím, no, rozhodl jsem se nakonec, že to zkusím, nebudu nějak aspoň ten Boom Beach rozjíždět, budu prostě dělat jenom takový let's play a všechno to budu dělat v tom. Takže pokud budete chtít jako být prohlídnut nebo zrecenzován, určitě mi napište, no a já vás velmi rád najdu a zhodnotím. A jinak takhle na vesnici, teď mě zajímají hodně loďky. Mám je na levo 11, což je na headquarters levo 11 max, ku podivu. A ještě mi zbývá jedna, na tu snad dneska našetřím v tomhle, takže ji možná dáme upgrade, pokud nebudu failovat. No a tady máme status Sculptor. Jo, jak se to čte, je to vlastně dark něco, já si je moc nepamatuju, ale má méně, navíc je to jenom takovýhle prděla, takže mi nedá ani o víc procent, ani se můžeme dělat, takže OK. No a jinak na mý vesnici, chtěl bych jí Sumbarin, no, to už jsem taky zaostalý, měl bych jí taky upgradenout, a to taky uděláme. Tak, na mý vesnici, jak vidíte, je docela na max headcore level 11, docela říkám, protože mi chybí storage, že vidíte, upgrade, že můžu udělat rovnou hned, pak i na radar a nějaký další storage, že mám takový pocit, ještě myslím kamení taky, hej, to je železo, to je asi na max, kde mám druhý kámen, tady, 5, jo, tak už nejde, takže už zbývají tady ty jo, storage, pak tady ten radar, no a mapu mám úplně obrovskou. Mám tu už jenom pár hráčů, vždycky jsem jich tu měl míhal, co dostanu. Vždycky jsem jich tu měl docela dost, no a tak vždycky, ale jo, jde to, je jich tu dost na to, aby jsme je dali. No a jak mám skoro 200 victory points, takže jsem dostal už i achievement, počkej tady ne, tuto to je ne, jo achievement, nevím, War Hero, pak za 600 bude 1000 diamondů, takže úplně super. Za dvě hvězdičky jsem získal vlastně 300, vidíte 130, takže úplně tak zas nelžu. No a jinak, jak jsem říkal na max, takže Mortar 10, kanóny sedmičkový, Sniper Tower 12 a dlouho na mě nikdo neutočil. Maximálně tak jenom před 5 hodinama, 56 minutama. Fuck. A co chceš kutit? No to uvidíte, hochu, právě to vidíš. Já nechci zrovna do prvního videa říkat, že to, no, že natáčím, no to asi už možná pochopí, co jim teď napíšu, ale aby mi nepsali, že budu prohlížet, protože přece je to jenom první video a chci se věnovat k tomu vlastně jakoby ukázka, jako první pohled bych to nazval, nebo jo, takže vám chci vlastně představit, co všechno můžu ještě udělat. A tady je nějaká, jo, dobrý, jsem se lak, ježiš, ty budeš tady a neotravuj. No a já je půjdu trochu vytrolit, mě něco napadlo, tak jim napíšem. To ne, můžete mě jen tak pozdravit.
Tak jo, počkat, hele, jestli na to vlítnu, jestli to uhádnu, jo? Jestli uhádnu, že zrovna teď točím a že jsou videu. Tak počkat. No tak nic. To mě tady hezky zklamalo, hlavně, že jich tam bylo spousta a teď úplný nic. No každopádně, army máme asi už... Jo, to už je dávno od začátku. Hele. Dobře. Nejsou tak blbý, jak se zdá. No, ještě lepší. No tak jo, ale nebudeme to zdržovat. Jdeme na mapu. A tady se nějakýho dobrovolníka vybereme, nebudeme zdržovat. Nějakýho s dobrým útem, co? Co třeba ty? No, možná později. Ale ne, tady jsem měl jednoho připraveného přímo pro vás, jako loot docela ujde. Plus když mám ještě resource reward. Takže mi to dá ještě něco navíc. A je docela lehký, aspoň ty sniper towery, akorát se zaměřují jenom na jednotlivé defense, takže to je takový trošku, no, takový trošku divný, ale jako ač sniper towery dal jako na takový malý level a vykašlal se na ně, tak to je trochu divný. Jak už má Ladycraft level 12, ty chci mít z důvodu toho, že už mají, že už můžou mít vlastně ty 4 hívy, nebo jak se jim říká. No a takže takhle vypadá, zničíme rocket launcher v pohoda 3 rány, asi boom cannon 3 rány, no to je takhle všechno, pak už to snad nějak doděláme, jdeme a tak, tak jo, pojďte, a půjdeme takhle ze strany, ať se vyhneme co nejvíc defensím, no a sem asi hodíme toto. A pojďte ještě víc na strany. Nebo, ne, pojďte víc na strany. Pojďte víc na strany. Protože tady mi ničí už, jakože, ty sniper towery. To není dobrý. Tak. A mohlo by to už takhle asi vystačit. Tady pošlem ještě jedenkrát. Vždyť já jsem Že jsem to přepnul. Určitě jsem to přepnul. Věřím si, že jsem to přepnul. Tak. Tak snad to dáme, protože to byl velký fail jako na to. A proč mi ty sniper towery zabijí? To není fair. To není fair. Ježíši Mario. Ne. A dost. Mám toho dost. No ale mě tu otravuje, tak vidíte můj první fail. To jako není možný, proč se mi nedaří i ve videu, takže jako... Tohle tu schválně nechám, ať vidíte. Běž domů, jestli to stihneš, no to tě zabijou. No čau, no. Znova jdu. A Nori, ty musíš zrovna pípat, když natáčím. Tak to je taky super. Bum. Tak. Co máme? Open reward. Beru tebe. Potřebuji tady hlavně tebe. No a jdeme znova. Kokos, jako já ho nedám. To ne. To zas ne. Tak počkej, nejdřív začneme takto. Já to dám. A půjdete zase z té strany, nebo to zkusíme zpřímo. Já se bojím právě tady těch mine. Já nevím proč, ale je to tak. I když bych měl teoreticky zprávat to, že to je asi také nejbližší. Ale teď to zkusím tady rovnou z té strany, takže prosím tě hlavně náhnej nějaký ty body. Jo, ale ty jako mě tady ty hrozně štul. Tak já nevím co dřív zničit. Tady to jsem dal asi předčasně, ale to snad nevadí. Tak.
Tady snad to rozbiju všechny ty tři. Dělej. Ano, tak. A sakra. Proč jsem najednou taková lama? To nikdy nechápem. Oh ne. Proč zrovna tam, mi řekni. Proč zrovna tam. Ale jo, to dáme v pohodě, teď už to dáme. Vidíte, ale já když si útočím sám pro sebe, tak to jde jako, ale když to prostě nemá význam, ale tak to tu řešit nebudu. Tohle toho útoku failovacího by to bylo všechno, jdeme znova. Jinak, co se týče Intelu, ještě jeden do tady toho Earbird Operation 2. Ten je za 60 pointů, nebo jak se to jmenuje. Tak ještě jeden. Tak jo, pozdravím tě. A dalšího, kdo pak půjde, hoši? Jinak můžeme už upgradenout? Můžeme tě už upgradenout, chybí nám iron. Tady to nemáme ještě probádaný, jo. Tak se kouknem, no zase ty ale jo, hele, ty kanony. To se mi vždycky líbí tak nejvíc, ale má nějak málo toho ironu, takže já teď potřebuji iron. 5000, ale má level 33, což se mi moc nelíbí, no. Tady to, jak to má hodně daleko, tak nejdu do toho. Co ty, 4000 level 34 máš. No, tak tebe už vůbec ne. Co ty, hele, ty jsi jako dost nadupanej, kámo. Ty bys mi to mohl teoreticky dát. 7. Měl bych ničit. Když už mají rocket launcher, tak vím, že mi nevyzbydou další blbosti na boom kanon a na kanony tyhle ty. Kde má? Tady má ještě jeden. No, dobře. Tak jo, ještě se koukneme na jedno, jinak tady dám asi tebe, jeden den jsem si všim. Rescore base, ty zatím nechci, stejně mi je budou chuť krást. 3000 máš. Ty mi taky moc nedáváš na výběr, takový je base, jak jste si teď všimli. Ne, já jsem dával tak, že jo. No tak se koukneme rovnou v ataku, že když mají úplně takhle v rohu tu headquest, tak jako na to vlabu, protože to nemá význam. Mám zatím i na to málo army. Co ty, hochu? Jsi level 28. Tak ty tu mě nebudeš, kámo, ty půjdeš hezky k zemi. A to fofrem. A to fofrem ti říkám. Tak. Sem pošlu tebe a tebe, počkám až to dozraje, protože by mi to jinak zničilo trupy. A tebe doničím. Tak a běžte, zničte ten kanon a postupujte až do headquest. Ono je docela blbý, že všechno mají takhle vzadu, takže nemůžu získat victory points. Nebo ne victory points, ty body takový, abych mohl střílet. Tady to, jak tam mám teď šestku vlastně. A já tu dám shock launcher. To nemá stejný význam. Hochu, jdeš dolů, říkám ti to na rovinu. Říkám ti to na rovinu. Ano, všechny tři jsem trefil, tak a běžte na tu headquest. Snad mi nikoho nezabijou. Teda nesmí nikoho zabít. Nebo víš co, hele, uděláme si takovou procházku. Aha, oni to už zabili, ježiš, ani jsem si nevšiml. No tak, aspoň to. Tak šup. Šup, šup, šup. Díky. Máme 203 victory points. No a 21 tisíc, to stojí 22 tisíc na tebe, což? No, takový kousíček. Tak půjdeme na toho nějakého toho lehkýho. Co jsem tady viděl ještě někde. Ty jsi asi ten lehký nebo ten byl někde nahoře, mám takový pocit. Pocit jak. Možná hej tady.
Ne, to byl právě ten naopak. Tak možná tenhle. Snad tenhle. Jo, byl to tady ten, jak měl ty kanony level 2, takže toho bychom teoreticky mohli dát. Ničeho se nebát, počkej, headquest level 12, takže ani rocket launcher nemá. Pohoda, kvídek a tabáček. Tak a běžte do nich. Prosím, jo, hezky na dvakrát to dal. Jaj. Tak šup. Tak, kanony jsou docela mimo provoz. Akorát ta bumbaň tady dám, protože se určitě to dotknou, jasný. Díky bohu, že aspoň tam nebylo dvě vedle sebe. A já tady dám tebe. A jo, docela dobře jsem to hodil. Teď tu dám tohle, ať se zkusí aspoň dovýhýlovat ty malý. No a běžte po hotkorost. Lehký jak facka. Eco. Hotkorost je dole. A můžeme vlastně upgradenout už tu loďku. A máme intel, tu loďku na level 11, zároveň poslední, konečně budu mít stahu. Boom. A jinak, co jsem zapomněl ještě zmínit, že v armory vlastně se mi upgradeuje tady ty barágy, nebo barrage se tomu říká. To jsou ty velký rachvejtle, jak vlastně házím. No, tak nějak bych to řekl. OK, jsem zpět, něco mě vyrušilo. Dobře, máme tu tady, jak jsem říkal, ty barrage na level 4 vlastně dávám. Za 3 hodiny 37 minut. Megamoto has started operation. Ne, to je škoda. Jo, ale dobře, dal tady ten, což je dobře. A útočí Luděk, takže dáme spektáte. Koukneme se na tebe. Oh yeah. Tak to je hezký. Tak, army máme celou, tak jdeme tady útok do operations. A radši se ho tady zkoukneme, půjdeme riskovat. Lehký jak facka, jenom se kouknu kolik, jo, ty sundáme hned. Level 14. Dobře, berem. A tak snad ho dáme tedy, jestli jo, tak to bude OK, jestli ne, tak další velký fail. A jak to dáte vy? Tak stačí jenom takhle jedna. A pojďte sem. Oh yeah. Tak jedna je mimo. Mortaris. A pak ještě Sniper Tower a myslím, že už nic nepřekáží k tomu, aby jsme šli rovnou na tebe, takže co dodat, hodím tam ještě dvě bomby. A nic mi to nezabilo, no skoro nic mimo jedný zuky, takže je to OK, ještě vyhýlujem, ať jsou full, full život, než to dobí. A tak šup, nechápu, ale proč to musí mít tolik životů. Clan Wars je to tady úplně jinak. Jinak chci ještě říct, že jako bumbíč ještě stále nic moc nerozumím. No, nerozumím. Prostě ještě nejsem na to jako ready, abych byl úplný profík, co a jak na tom. Jako v Clash of Clans, jako tam už to tady lépe umím. Takže tak a jinak OK, dali jsme jednoho. Oh guy. Boom, yeah. Řekl jsem yeah. Tak jo, a to by bylo takhle všechno. Možná se uvidíme u dalšího Boom Beach, tam už něco lépe vymyslím. Tady to bylo takový první díl, kde jsme se vlastně jenom trošku představili. No a Petráček se s vámi loučí a říká zdárek párek.